Světový den země je v Kolíně vždy zážitkem nejen pro děti, ale i pro dospělé. Koná se dvoudenní výstava o životním prostředí. Letos koncem dubna už 15. ročník vznikl díky úsilí odboru životního prostředí a za přispění dalších. Na Karlově náměstí se nejmenší děti zabavili množstvím aktivit. Za podpory AV Kolín se například dozvídali o důležitosti třídění odpadu. Příprava této výstavy trvá minimálně tři čtvrtě roku a podílí se na ní spousta subjektů, zejména v ochraně přírody, ochraně zeleně, odpadového hospodářství, rybářství, myslivosti. Snažíme se dětem vysvětlit, jak třeba funguje koloběh vody, kam voda odtejká, kde voda natejká, jak se vytváří, jaký má skupenství. Jsem tady za Arboristickou akademii, Český svaz ochránců přírody. My na výstavě životního prostředí tady vystavujeme už po sedmé. Myslím, že jsme vynechali akorát jednou za těch posledních několik let. Letošní téma, které se týká vody, tak máme zaměřeno na stromy. Máme tady pro větší děti nachystaný kvíz, který se týká stromů a vody, kolik strom vody potřebuje a jak se o něj musíme z hlediska vody chovat. My jsme stánek rybářů, zastoupený místní organizace Plaňany za podpory Středočeského územního svazu a naším úkolem je seznámit děti s rybama a s živočichama okolo vody a i rostlinami, jaké tam rostou. Máme tady úl s živýma včelama, ukazujeme dětem, jak to v úlu vypadá, kde je královna, jak klade. Kde už jsou včely vylíhnutý, kde mají zásoby. Tak na těch dvou tabulích máte na první bezobratlí od vody a z vody a na druhý obratovce. Vždycky tam máte představitele, třeba u obratovců v prvním řádku máte ryby, v druhý máte obojživelníky, v třetí máte obojživelníky plazy, pak tam máte ptáky a savce. Máme tady různá vycpaná zvířata a vlastně, co tam vidíte přírodu, listy, stromy, tak je všechno živý. Máme tady pro děti různé poznávačky zvířat, nějakých rostlin a stravy pro ně, pro zvěř. Navíc tady máme ukázky soutěže Zlatá sančí trofej. Ty zvířátka, co tady vidíte, jedno bejčka, jedno prasátko a ovečky, ty jsou z hotelu na farmě, kde máme zookoutek. Přivezli jsme se sem tak jako každý rok ukázat tady dětem malým, jak vypadají naše zvířátka. Myslím si, že to zaujalo a věřím tomu, že za rok se tady zase znova setkáme. Vše se točilo kolem poznávání přírody a zodpovědného zacházení s ní. Spolky, firmy i některé školy a jejich zástupci vytvořili 20 tematicky zaměřených soutěžních stanovišť se 4 okruhy v městském společenském domě. V centru pozornosti byla otázka všech složek přírody souvisejících s lidskou činností. Nechyběly firmy zabývající se správným nakládáním s elektroodpadem. Nejvíc mě zaujaly asi tyhle ty zvířátka živé, co jsou tady za mnou. Mně se líbí výstava jako celek, že se děti dozví spoustu informací, vyzkouší své znalosti, co umí, co ještě musí dohnat. Ale přišli jsme před chvíličkou, takže jsme ještě neviděli úplně všechno. Nejvíc se nám tady líbila ty včeličky. Hlavně je to poznávací pro děti, jakou jsou tam královna a ty menší včeličky. Je to dá vidět normálně v oči. No a jinak to všechno můžeme říct, co je všechno moc zajímavé pro děti a moc se poznávají. Děti tady přírodu zbližuje se a v jednom místě to hlavně. Jsme moc rádi a děkujeme za tu výstavu. Co mě tady zaujalo, já si myslím, že tohle je všeobecně dobrý pro ty děti, že si jakoby projdou to, co vůbec v přírodě je, co to znamená. Spousta dětí, co žije ve městech, tak o těch zvířatech opravdu nemá nějaký povědomí. Takže ať už jsou to živý exponáty nebo vůbec ta debata o tom, co se děje v té přírodě, jim určitě přinese do života spoustu nebo do života všeobecný přehled o tom, jak se v té přírodě chovat, takže si myslím, že to je určitě fajn. Mně se tady líbí na tom, že se můžou i malí děti vlastně vzdělávat o naší přírodě a jak se k ní chovat lépe. Účastníci si po úspěšném zodpovězení otázek vyzvedli drobné dárky. Kromě poznávání bylo na co se dívat. Včetně ukázky živých zvířat na náměstí a v atriu radnice, velkého počtu neživých exponátů, modelů, mysliveckých trofejí, lesní dekorace.
Precizní příprava akce byla odměněna mohutnou účastí. Zváni byli i mimo kolínští. Vstup byl zdarma. Pro televizi Kolín Magdalena Knoblochová.